Stonařov, místo, kde padaly kameny z nebe. Místo na půli cesty mezi Prahou a Vídní. Místo, kde podaní povstali proti vrchnosti. A také pulzující městečko s mnoha setletou a bohatou historií na jižním okraji Českomoravské vrchoviny. Stonařov jako původně slovanská osada vznikl v první polovině 13. století a u jeho pojmenování stála postava stonaře, komorníka na býtovském panství. Nejstarší písemná zmínka o obci Stonařov je z roku 1347. Od roku 1367 je Stonařov městečkem. V jeho držení se vystřídala řada vladických rodů. Přes 300 let o životě městečka rozhodovala Jihlavská vrchnost. Zvyšující se útlak vyústil v letech 1712 až 1722 ve tři vlny podanských rebelií. Ty byly rázně potlačeny zákrokem císařského vojska. Přesto význam městečka rostl i nadále. Například v roce 1750 dobudováním císařské silnice spojující Vídeň s Prahou a přeložením poštovní přepravy na tuto cestu. V roce 1808 vstoupil Stonařov do vědeckého světa. Na městečko samotné a blízké okolí se 22. května 1808 snesl meteoritický déšť, významný svým rozsahem a na svou dobu dokonalým vědeckým zmapováním. V polovině 19. století žilo ve Stonařově přes 2000 obyvatel. Dnes má Stonařov 1050 obyvatel a zažívá územní rozvoj, včetně nové infrastruktury. K nejstarším památkám městyse a regionu vůbec patří románská hřbitovní kaple s freskovou výzdobou, nacházející se vedle dominanty městečka, kostela svatého Václava. Výjimečný architektonický celek dotváří renesanční budova fary a barokní kaple Kalvárie. Vedle těchto stavebních památek lze navštívit památníky věnované selským bouřím a pádu nebeských kamenů, včetně muzea meteoritů. Maminko, šofére, krám, co já mu k večeři dám. Mám já mu kuzu si, ať se kluku dosí, aby už nechodil k nám, že já ho ráda nemám. Obyvatelé městečka dnes žijí bohatým společenským životem. Sousedské bály, masopusty, maškarní plesy, ochotnické divadlo, rekreační i soutěžní sport na nově vybudovaných sportovištích, oslavy významných výročí z historie městyse i spolků, to vše je dnešní Stonařov. Stonařov
kde padaly kameny z nebe, kde stavěli kočáry na půli cesty mezi Prahou a Vídní a kde podaní povstali proti útlaku a bezpráví. Přijďte se podívat.